Ahoj, tady Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc leden. Tak jsem rád, že se opět potkáváme. No a já tady mám už připravené karty jak nahoře, tak dole a budu si je tady chvilinku míchat. No a uvidíme, která karta nám dá to společné téma. O čem to pro nás všechny bude? No a pak samozřejmě při tom vašem výkladu pro to vaše znamení a ta karta tam bude přítomná, bude to ovlivňovat, bude to modifikovat, řekněme to takhle. U někoho možná míň, u někoho možná víc. Já to nebudu nějak manipulovat. Máme tady kartu konzílie, ale máme ji v obrácené podobě se na to podívat. A konzílium je jakýsi výsledek. Vezmeme to od začátku. Když by karta stála v normální poloze, princip nahoře by byl dohled učitele, princip dole vzpomínky na pravěk, spojením by vznikla určitá zvědavost a výsledkem by bylo konzílium. No, ale zdá se, tím, že tu kartu máme v obrácené poloze, že se nepodaří dojít k tomu konzíliu, k něčemu, kde se mám s někým na něčem dohodnout, kde má být něco stanoveno, řečeno, nemusí dojít k tomu setkání odborníků, mi ještě chodí říct. A když si to vezmu od počátku, tak se mi zdá, že v tom lednu to je jako kdyby chybějící element učitele. Chybějící element toho, kdo dohlíží. A ten chybějící element toho, kdo na mě dohlíží, ve mně vyvolává zmatek, nejistotu. Není tam pevnost, není tam vnitřní řád. A chodí mi, že třeba, a to nemusí být ještě spojený s tím, že chodíte do školy nebo do práce, kde máte nějakého supervizora, to může být čistě nějaké vnitřní nastavení, jo, kdy celou dobu tam vedle vás někdo stál. Mohla to být matka, mohl to být otec, mohl to být bratr, mohl to být přítel, který vás nějakým způsobem dobře znal, který vás nějakým způsobem vedl. Neříkám, že vás vodil za ručičku, ale vlastně tam byl jako ten dohlížitel a ten tam najednou není. A vzpomínky na pravěk tady představují energie, které ve mně vyvolávají pocit ohrožení. Já si na něco rozpomínám, někam mě to energeticky vede, někam mě to energeticky táhne a já tam najednou necítím bezpečí. Když jsem měl někoho po boku, někoho, kdo na mě dohlížel, tak to bylo pro mě téměř jako samozřejmé, že jsem v těchto energiích mohl být a najednou tu odpovědnost mám já sám za sebe. Tudíž zvědavost je určitým způsobem limitovaná. Já mohu být zvědavý, ale nemusím teď mít chuť tolik riskovat, jako když vedle mě stál někdo, kdo mě celou dobu jistil. A protože nejsem dostatečně zvědavý, nepodněcuje to ve mně ani chuť tu věc dál rozvíjet. Poradit se o té věci s někým jiným. Vlastně si teď jedu na svém písečku. Takže ta karta konzília v tom obráceném postavení vlastně poukazuje na to, že nemáme dost odvahy sami za sebe a že velmi rádi předáváme odpovědnost někomu jinému. A ten leden najednou z ničeho nic ukazuje, že to byla jakási chiméra, že jsme si celou dobu mysleli, že ten druhý tu odpovědnost za nás převzal. A hle, my jsme najednou nějak mimo mísu.
my najednou zjišťujeme, že ten druhý za nás celou dobu tu odpovědnost nenesl, jenom jsme si to mysleli. A teď narůstá ta hrůza a překvapení z toho, že já jsem v tom sám a že mi nikdo nepomůže. A dohled a konzilium už tu je potom jako takový soudce, spíš než rádce. Najednou jsem vystavený tomu, že půjdu do nějaké konfrontace s něčím, s někým, přičemž jsem si celou dobu myslel, že to se mnou nějak jako proberou. Ale já jsem vlastně stavěný už do pozice, tak jsme si tě pozorovali a tak jsme zjistili, že. Teď to ještě neříká, jak to dopadne. To se nám možná ukáže v těch dalších kartách, které tu budeme rozkládat. Já ty karty nebudu nějak tlačit, buď se k tomuhle tomu tématu vyjádří, anebo ho minou úplně obloukem. A mám jenom takový dojem, že na druhé straně teď sedí někdo. Někdo, kdo celou dobu skutečně spolíhal na to, že mu někdo dává ochranu a řešil na to, protože tam s tím kalkuloval. No a teď se bude muset postavit sám za sebe, převzít si za všechno tu odpovědnost. A ještě mi chodí, možná mu už nikdo nevěří, že neví jak. Bude tu takové zjištění, Ježíši, Ježíši, já už jsem duchovně dospěl, já už mám i duchovní odpovědnost za to všechno. Takže z tohoto pohledu, pro takové ty zaryté materialisty, to bude docela šokující měsíc, jak se to bude vyvíjet. Pro ty, kteří jdou duchovní cestou, to bude takové uvědomění, tak jsem se tady přešlapoval dlouho na tom svém malém písečku a zjišťuju, že budu muset teda nějak jako jinak. Je to takové, takové trošku trapno, jakože ješiši, ješiši, to jsem si myslel, že to mám teda nějak líp. Což je ale zase na druhou stranu lepší, než to mají ty materialisti. No a pak, co ty ostatní, co necítí, že by byli ani tam, ani tam. A možná, že přirozeně si uvědomují a uvědomovali si to celou dobu, protože samozřejmě i nějací odpovědní jsou, že to není, že by byli všichni neodpovědní. A tak tam mohlo být to uvědomění a sakra. A ten učitel mi prostě chybí a já budu muset do toho všeho nějak víc jako šlápnout. Budu muset se víc postavit sám za sebe, budu potřebovat být přeci jenom víc odvážnější. Jo. Možná, že u někoho tomuhle uvědomění už došlo koncem prosince. No a v tom lednu to dosedne na to správné místo. Jo, no tak je to tak, jak jsem si myslel. No je to teda síla, no, ale budu muset jít teď takhle dál. Takže paradoxně ten leden nám nepřináší moc jistoty. Já myslím, že všichni budou v takovém tom novoročním opojení, jakože nový rok, ale vlastně to probuzení tou realitou bude o to, co se mi říct, štědřejší. No. Takže tak. Zvědavost, u ní mi tady ještě chodí jako nebýt příliš zvědavý. Jo, víte, kam zavede zvědavost myš. Třeba koč se do náručí, že jo? Takže pozor, pozor na to, nebýt přes příliš zvědavý, nechtít přes příliš vědět. A také nespoléhat na zvědavost druhých lidí, že druzí se zeptají, druzí budou chtít vědět. Tady cítím takovou energii, jako, že to bude ještě nějak jako ututlat, když se nikdo nezeptá. Že i tam je kalkulace s tím, nebo kalkul, spíš kalkul s tím, že ten druhý se nezeptá. A nebo naopak, že se zeptá. Bude to dost jako o egu, ten leden. Úplně cítím ohrožující energie pro někoho v tom smyslu,
a že se bude třást ten základ, jako všechno kolem první čakry. Ale paradoxně, konzílium je žluté, což je třetí čakra, to je to sebeprosazení, to je ta vůle. No ale tady najednou zjistíme, že to je málo. Že tahle energie toho, té sebejistoty je příliš jako křehká, vlastně falešně vybudovaná v porovnání s tím, jak teď se otřásá ta jako první kořenová čakra, která prověří, nakolik to sebevědomí bylo falešné a nakolik bylo slibné. No, takže... Jo, necháme se překvapit, co říkáte. Pokud byste někdo potřeboval, jsem pro vás k dispozici, lze si objednat RP pohotovost, nebo e-mailovou konzultaci, nebo mě můžete navštívit v Desné v Jizerských horách, kde poskytuju osobní konzultace. Pak jsou tu ještě videovýklady a můžete zvolit nějaký pěkný dálkový proces, nebo roční školu, nebo dálkovou péči, dálkové zasvěcení, cokoliv, co vám přijde, tak se neváhejte na mě obrátit. Tak a teď pojďme na ten výklad. Ještě malé oznámení. V mnoha videích tohoto siderického kompasu jsem zmiňoval, že budu natáčet pořad, který se týká modlitby a manifestace přání. Toto video jsem po dotočení všech siderických kompasů připravil, natočil a je nyní k dispozici a odkaz na něj najdete v popisku tohoto videa. A teď už si užijte svůj výklad. Střelci, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho výkladu. Pojďme se podívat na to, co pro vás pán osudu připravil. Snad poustevník nikomu nepadnul ještě za celou tu dobu. Možná, že jste první, já si to teď úplně přesně nevybavuju, jo, nesledoval jsem to, ale překvapuje mě, že jsem ho už dlouho neviděl v kartách tady. A určitě ani ta šestka mečů. A tu jsem taky neviděl sedmičku mečů. No, nicméně, s čím vykračujete do nového roku? Jaká je pravda o vaší situaci? No... Není moc uspokojivá, je to jako když držete prostě v obličejem zem. A finanční dno, citové dno, tohle to není moc příznivá karta. A konec konců vystihuje i tu zimu, jo. Je v ní uložená moje taková vzpomínka na čas jako na ulici, no nic moc vám povím. A je to, že vykračujete možná i ochořelý, je tam ten hrobeček, jo. To znamená, já se dotýkám takového toho záhrobí ve svých myšlenkách, i když nad tím přemýšlet nechci. A zaobírám se předky, no s tím vykračuju do nového roku. No. A to, co proklamujete, je taková... ztracená radost. Trošku mi přijde jako, víte, jak je ztracený vejce. Ztracený vejce se jako ztratí, že jo? Tak tahle radost taky, ale pořád tam je. A vy jako proklamujete, že tam jako je a nemuselo by to být. Když nemusíte být pořád radostní jako pro okolí.
konec konců ani pro sebe. A to, co tím realizujete, je, že se vlastně od vás druzí jako oddělují. Kdybyste zůstali v posvátnosti nějaké bolesti a nějaké tíhy, no tak to tady zůstanou ty lidé, ale to, že tam je ta ztracená radost, jo, jako kterou tam jako se snažím nahodit pro ty ostatní, no tak to způsobuje, že jsem sám. A řekněme, jsem sám. Zajímavé také je, že tady máme to onemocnění, ochoření a tady se pan Rohlíček léčí. A kdo je z Prahy, tak možná to je pro něj informace. Já jsem kdysi, jak jsem jezdíval na ty konzultace do Prahy, což už jsem dlouho nebyl, tak jsem vždycky z pokoje svého apartmánu koukal na takový odpočívárny, kde lidi leželi na takových lůžkách a jako tam spali. A bylo to ve Vodičkově ulici. A tohle to je vlastně ten obraz, co jsem viděl. Vždycky tam někdo takhle ležel a spinkal. A já jsem se na ně koukal, říkám, to je tak zvláštní koukat na lidi, co leží na takových lůžkách a jenom tam spějí. Jako v sanatoriu mi připadali. To je něco podobného, jo? Že vlastně realizuju ten odpočinek. Tak to vlastně není tak špatný. To, co kopírujete, je snaha jako zvítězit. A i to, jak se slaví vítězství. Kopírujete to, co dělají v uvozovkách slavní, bohatí, úspěšní, ale o co přicházíte, jsou skutečné začátky. Jako přijít si na něco sám. Od píky. A nastartovat nový projekt sám od sebe, protože mi to přišlo z inspirace, z vize. O to přicházím, když tady kopíruju ty slavný a úspěšný, jo, že já si přece na spoustu věcí můžu přijít sám. A to, co se zakončuje, se týká nějaké fáze stěhování. Možná, že někteří z vás se už přestěhovali. Sláva, hurá, nazdar výletu. Už jsme doma, už jsme tu. Někteří zakončili proces přechodu z práce do práce, z pozice do pozice. Sláva, hurá. A zakončuje se ten proces, který tu nějakou dobu probíhal. Není to tedy příslib těm, kteří by chtěli se přestěhovat. Chtěli by udělat změnu. A to teď nebude to nejvhodnější v období. To, komu předáváte odpovědnost, je vždycky nějaký imaginární škůdce. Ten, co mě okrad, ten, co mě pomluvil, ten, co mě, a doplňte si. Až druzí o vás zjistí, že to nebylo tak úplně čistý, to, co jste říkali, že jste v tom měli namočený 2-3 prsty taky, no, tak nevím, jestli si vás vyberou pro další spolupráci třeba. Že karta říká, co tady máte dělat? Jako kápnout božskou ve smyslu, no, nebyl jsem moc obezřetný, když jsem vstupoval do toho projektu. Už jsem cítil na začátku, že to není úplně košer. Ale nedalo mi to, víte. No, říkal jsem si, vyzkouším to. Tak jsem to vyzkoušel, no a najednou se to zvrtlo a já už jsem věděl, že jako z toho musím pryč. To bude upřímnější, než říkat, no to byli šejdíři, mě podvedli. To vám neuvěří. To vám neskočí někdo. Jako předvídavý srdce máte. Tak jako máte být víc jako upřímní v tom posouzení té situace. Aby to za vás někdo upřímně neposoudil dřív, víte, asi takhle. Tak se podíváme na duchovní zbraň. Nemoc. No ale tu nemoc tu už máme vlastně 1, 2, 3, 3krát víceméně. Ale je to duchovní zbraň, co znamená, berte svou nemoc, ochoření, indispozici jako dar, ne jako trest, jako požehnání. Mám si odpočinout, mám se vyspat, mám věnovat svůj čas uzdravení. Je to prima, že moje tělo se chce uzdravit a že chce chvilinku taky vypnout. Jako nebojovat s tou nemocí,
ale přijmout ji a jako užívat si, že jsem teď nemocný. Můžu si to teď dovolit. No. V době nemoci mi teď chodí, tady přemýšlím, a třetí část tohoto videa, jak se k vám bude hodit, je, že v době nemoci můžete meditovat a můžete manifestovat, tak se můžete inspirovat vlastně tím pokračováním dalším tohoto videa. Ještě mám míchat ještě toto. Hvězdy vnímají tvou blahosklonost, mají radost, když se ti daří, dokonce i z každého tvého kroku. Hvězdy tě mají rády a žehnají tvé cestě. Není to bezvadný? Já myslím, že o vás druzí lidé také zjistí, že rádi cestujete. Možná vám nějaká nabídka spolu s cestou jako může i přijít. To, že se vám nedařilo nebo nedaří zdravotně nebo jak jinak, jo, jsou to nějaké ztráty, to neznamená, že a hvězdy by vás neměly rády, ale vnímají vaši blahosklonost. A to je to, co jsem říkal. Jako nebýt příliš příkrý, ale vidět i chyby na své straně. Blahosklonost je potom v tom, že druhé tolik neodsuzuji, neočerňuji. Budou mít pak radost, když se mi zadaří v tom novém začátku nebo v té nové místě, v nové práci a podobně, v novém vztahu. Budou mít radost z každého kroku a požehnají vaší cestě. A to uzdravení může být smysluplné očištění jako od určitých energií, které vám už neslouží. Tak. No a my se můžeme přesunout do další části. Namaste. Sangate Bodhisattva.